Hezké úterní ráno je 5. ledna, Anglie a Skotsko se opět ocitají v přísném lockdownu. Česko se mezi tím dostalo opět na první místo v počtu denních přírůstků COVID-19 v sedmidenním průměru. A tady je pět témat, které nastartují váš dnešní den. Ministr zdravotnictví Jan Blatný dnes odpoledne oznámí podrobnou strategii očkování v Česku. Už v neděli k tomu premiér Andrej Babiš řekl toto. Od prvního druhý, a to je důležité, se může do toho systému, Přihlásit každý. No a zatímco u nás se na to masivní očkování teprve chystáme, tak v Izraeli už je naočkovali přes milion lidí více než 14 populace. Co stojí za tím izraelským úspěchem? Například digitalizace zdravotnického systému, brzká včasná připravenost, anebo také to, že Izrael čekají další předčasné volby a premiér Benjamin Netanyahu hraje o své politické přežití. A také budování očkovacích center. To je tajemství izraelského úspěchu. Ty důvody podrobně rozebírá článek v denníku New York Times, rozhodně si jej přečtěte. No a tématu se mimo jiné také věnují dnešní hospodářské noviny na své jedné celé straně. Americký start Georgie dnes čekají doplňovací volby dvou senátorů. Na tom by nebylo až tak nic mimořádného. Ale vzhledem k tomu, že v Senátu jsou zatím poměry 48 ku 50, tak je to extrémně důležité ke sledování. Two runoff elections in early January, in both in Georgia, right? Two Republican incumbents. Here's the math heading into them: 50 Republicans, 48 Democrats. meaning 50-50 Harris would break the tie in the Senate. Rozhodne se tedy o tom, jestli demokraté nebo republikáni ovládnou Senát a co to bude znamenat pro prezidentství Joe Bidena a jak bude nově zvolený americký prezident schopen prosazovat svou agendu. O co se v těch volbách hraje, proč je to tak důležité, co bude vítězství jedné či druhé strany znamenat, si přečtěte v tomto článku na webu 538. Madame, vypadáte opravdu dobře. Nezoblaste? díky, drahá. Připravuju se na novou dietu. Dali jste si letos novoroční vzetí, že zhubnete. A taky vás štve, že přestože někdo jí hodně kalorií, tak nehubne. Zatímco někdo jiný ano. Co zatím je, že se někomu snáze daří zhubnout, na to odpovídá podcast deníku Guardian Today in Focus. What determines your weight setting? Environmental and genetic factors. Dopad na naši váhu má tedy nejenom genetika, ale také prostředí, ve kterém žijeme. Tam, kde lidé jedí více čerstvých a lokálních potravin, hubnou. S nás říká v tom podcastu Andrew Jenkinson, který mimo jiné k tématu pročíme příliš mnoho také napsal knihu. Více zón, bez aut, jiné nastupování při cestování letadla nebo všechno čistší. I tak by se mohlo proměnit cestování a život ve městě v roce 2021, tedy po covidu. Podrobnosti k tomu, jak se náš městský život i naše doprava, dopravní možnosti promění se dočtete v tomto článku na Fast Company. Stěrače stírají! Ostříkovače stříkají! No a u aut de facto zůstaneme i u našeho posledního tématu, protože auto už je po desetiletí jakýmsi společenským statusem. Jaké je to žít v Česku bez auta? Nad tím se zamýšlí ve svém nejnovějším blogu Tomáš Heisler, který píše o tom, že být v Česku ještě v roce 21 bez auta je jako být v Československu v 70. letech gay. Jsou situace, kdy to není vůbec žádná sranda. Tomáš Heisler je zajímavá osobnost, která píše o udržitelném a ekologickém způsobu života a také tak žije. Teď se také věnuje a píše životu bez plastu. A před časem mluvil o tom, jaké to bylo úplně se odpojit od online technologií. Já jsem musel telefonovat z budky. Třeba telefonoval jste v tomhle století někdo z budky? To je tak odporný zážitek. Sledujte ho na sociálních sítích, na Instagramu, na Facebooku nebo na YouTube kanálu a napište nám do komentářů, jaký způsob života upřednostňujete vy a v čem byste třeba byli ochotni se uskromnit a omezit. To je pro dnešek vše. Hezké úterý.